Zdar lidi, já jsem Večeris a rovnou chci říct, že nechci celý svůj život pracovat. Rád bych se ve svém životě dostal do bodu, kdy si můžu sám rozhodnout, jestli budu dál pracovat nebo nebudu, a že by mě jako mé investice živily. To znamená, že bych měl tak vysoký pasivní příjem, abych dál nemusel pracovat. V tomto streamu a těchto videích bych rád právě se s vámi podělil o všechny své radosti a strasti, které tady jakože cestou potkávám. Rád bych tady tvořil komunitu lidí, které to zajímá, kteří investují, chtějí investovat, třeba jsou ještě jako daleko za mnou, jo, že ještě nemají vůbec žádné zkušenosti, mají možná 15-16 let a chtějí se něco přiučit. No a to je vlastně všecko. Jo, tak vrhneme se rovnou na tu první prezentaci, kterou tady mám připravenou, a příjemnou zábavu. Tak šupnem to. OK. Takže kdo, co a proč a ne úvod do finanční gramotnosti. Ta prezentace je především o mně, je to první video, tak je to takové pochopitelné a bude tady pár zmínek o finanční gramotnosti. Tak kdo jsem a kdo nejsem? Hned na začátek musím říct, že já nejsem žádný finanční poradce, nemám ani vystudovanou ekonomiku, účetnictví nebo tak, byť jsem samozřejmě něco na středním měl, ale jsem právě borec, který se zajímá o tu finanční gramotnost a chce se jí jako věnovat po zbytek života, a toto všecko je právě ta cesta za tou mou finanční svobodou. Takže to já jsem. Odkud jsem? Tak já pocházím z jedné vesnice v Moravskoslezském kraji, nedaleko města Opavy, a tam jsem prožil většinu svého mládí. Střední škola a představa v 15 letech, takže po ukončení základky jsem šel do Opavy na Masarykovu střední školu zemědělskou a vyšší odbornou školu. No a tam jsem 4 roky dělal to byl studijní obor agropodnikání, ekonomika podniků, už bych málem zapomněl. No a ta představa ta byla taková, že jsem si říkal, OK, až dostuduju a půjdu makat, tak mě bude stačit nějakých 15-16 tisíc měsíčně a z toho budu žít. No samozřejmě totální nesmysl, momentálně by mi to tak maximálně pokrylo splátku hypotéky, jo, kdybych ji měl, naštěstí ještě nemám, ale to taky bez tak přijde. Takže 15 tisíc asi fakt ne. Vysoká škola a zootechnika. Když jsem dodělal střední školu, tak jsem šel do Brna na Mendelovu univerzitu, kde jsem 5 let studoval zootechniku a mám z toho teda diplom. No a potom samozřejmě jsem šel pracovat. První rok po škole byl takový hodně divoký, jednak jsem tenkrát nebyl moc zvyklý na nějaké brzké vstávání a taky na pravidelný režim, takže bylo to hodně krušné, zkušenosti s prací víceméně žádné, jo, takže bohužel i moji kolegové si to odnášeli a tak, jo, nebylo to jednoduché, bylo to poměrně složité. Navíc jsem se ještě stěhoval na pomalu druhý konec republiky až na Vysočinu, byl jsem tenkrát na farmě na Uhelné Příbrami. A bylo to dost náročné. Takže potom přišlo stěhování jinam a to jsem se po necelém roce stěhoval ke Znojmu do Jevišovic, kde jsem i teď, a pracuji tady jako zootechnik na farmě od Agro Jevišovice. Tak. No, jelikož já jsem byl vždycky takový dost spořivý, takový styček skrblík, tak se mi už možná v prvém roce podařilo ušetřit prvních 100 tisíc a tenkrát si pamatuju, že jsem přemýšlel, tak kam s tím, jo, vůbec jsem nevěděl. Věděl jsem, že existuje nějaká inflace, že nechávat ty prachy na účtu není úplně dobrý nápad, a
tak právě jsem furt přemýšlel, co s tím. No a nevěděl jsem. Dá se říct, že naštěstí jsem potom narazil na jednoho poradce, který mi teda doporučil dávat ty peníze do fondu s tím, že tam se mi budou úročit a jednou je potom vyberu a třeba s nima doplatím hypotéku. No, tak já jsem to tenkrát řešil ještě s kamarádem a nakonec jsme teda dospěli k názoru, že OK, že to zkusím a uvidíme, co z toho bude. Šel jsem teda do toho, byl jsem tam nějaké 4 roky, konkrétně teď od těch fondů odcházím, chci ty peníze vybrat a chci je zainvestovat někde jinde. Jo, protože u těch fondů je to takové, že jsou třeba dobré pro lidi, kteří nemají vůbec žádné finanční vzdělání, protože je to jednoduché. Jo? Vkladají se tam peníze a máte nějakou šanci je rozmnožit. Samozřejmě taky můžete postupně ztrácet. I to se může stát. No a pro lidi, kteří už mají nějaké to finanční vzdělání a vědí, kde chtějí investovat, tak pro ně by bylo lepší ty fondy obejít a vkládat ty peníze někam jinam. Tak, Cashflow klub Brno. Tenkrát jsem taky narazil na Cashflow klub v Brně a byl jsem tam několikrát. Je to příjemná skupina lidí, kteří všichni víceméně do jednoho řeší investování. Někteří už i podnikají, někteří vlastní třeba nájemní byty a tak. A je to fakt pěkná skupinka lidí, panuje tam příjemná atmosféra, takže doporučuji se tam zastavit, načerpáte tam nějaké nové vědomosti i zkušenosti, hraje se tam deskovka Cashflow a věřím, že kdokoliv tam se tam objevil, tak nelitoval toho. Jo, minimálně jednou tam skočit, stojí to za to. Tak potom jsem začal řešit to svoje investování a nejdřív jsem se dostal k peer-to-peer půjčkám. To jsem byl u společnosti Zonky, no byl, vlastně pořád jsem a potom na jednom streamu, respektive videu bych rád řekl svůj pohled na to Zonky, protože já s něma úplně konkrétně nejsem tak moc spokojený a to si radši nechám na to příští video, respektive stream, jo, řekl bych proč. Tak krom toho jsem taky začal hledat nemovitosti na pronájem a pamatuju si, že víc jak půl roku jsem se snažil tady ve Znojmě a v Třebíči najít nějakou nemovitost a musím říct, že se mi to fakt nepovedlo najít takovou, kterou bych chtěl. Moje představa právě byla jí sehnat pod 2 miliony a hodit si tam jako toto nájemníka. Bohužel se mi to fakt nepovedlo. Asi tam jedna z těch mnoha byla za necelé 2 miliony na prodej, ale teda byl to sklepní byt a byly tam nutné nějaké rekonstrukce a tak, takže jsem do toho nakonec nešel. Říkal jsem si, kruci, musím najít něco lepšího. Bohužel jsem zatím nenašel. Potom jsem to na moment vzdál a přešel jsem k dražbám. Udělal jsem si kurz, jak úspěšně zvládnout dražbu, je to od společnosti Adol. Je to fakt pěkný kurz pro někoho, kdo vůbec neví, o čem dražby jsou. Perfektní záležitost, můžu doporučit. No a začal jsem dražit. Byl jsem vlastně na 4 dražbách, všecko to byly online dražby. 2 mi bohužel teda zrušili, jo, takže ty jako nevyšly a další 2 tam jsem dražil a bohužel nevydražil. No, jako já se k tomu taky ještě dostanu, takže už i tady mám nějaké zkušenosti, chci je samozřejmě rozšířit a chci taky něco vydražit. Jo, a uvidíme, no, co z toho bude. Já věřím, že něco dopadne. Potom ještě chci zmínit Miška Kopeckého a Andyho Winsona. Jsou to 2 borci, kteří mají každý svůj biznis, hlavně v onlineu, i teda jakože takhle v reálu. No a oba 2 jsou lektoři, speakři, dělají různé kurzy, já nevím, na sebevědomí, vystupování, online marketing a kde si co si. Doporučuji je zhlédnout, mrknout se, co mají v nabídce, jako jsou to fakt dobří chlapi
a věřím, že to každému něco přinese. Tak proč jsem začal streamovat? Tak jedna věc je, že já si chci budovat ten vedlejší příjem, ideálně pasivní, zabezpečit se, to je jasné, a taky pomáhat lidem. Já chci právě sdílet tu svoji cestu za tou finanční svobodou a k tomu by právě tady sloužil i ten stream a ta videa, aby teda lidi viděli, jaká ta cesta je, poučili se z mých chyb, které jsem udělal a sami tak mohli jednodušeji projít tady tou složitou trnitou cestou. Tak, mám tady krásnou poznámku škola, čtení, psaní, počítání. Já to vidím tak, že u každého člověka se předpokládá, že bude muset umět číst, psát, počítat. Jasně, to v pořádku, je to všechno nutné a proto se to učíme ve škole. OK, no ale co takové hospodaření s penězi? Nákup akcí, nemovitostí, možná drahých kovů, proč bych je měl vůbec kupovat? Už taková otázka, jo. No a to právě o tom se nikde neučí. A to mě strašně vadí, protože hodně mě vytáčí to, že je tady tolik šikovných lidí, pracovitých až ďábel. No a to je krásné přirovnání, no, pracovitý až ďábel, no to je fuk. No a na houbě, že oni si vydělají ty peníze a potom je postupně ztrácejí třeba skrz tu inflaci, jenom si je uloží na účtu a to je všecko. Ale je bohužel škoda. Jo, takže já bych chtěl i těmto lidem nebo i těm mladším ukázat, že šetření bohužel není úplně ta správná cesta a lepší je to fakt investovat, respektive umět taky velmi dobře hospodařit s penězi. No. Babča, rodiče, známí, co je spojuje? Kopie. No je to opravdu takové, že pokud si vzpomenu na svoji babičku, na své rodiče a na známé, tak si říkám, že všichni tak žijou jako přes kopírák, jo? Že opravdu udělali nějakou tu školu, rodinu, postavili dům, potom jako celý život pracujou, no a víceméně na konci potom umírají a téměř jako nic po sobě nezanechali. No a to mi přijde, že je strašná škoda, protože právě všichni to jsou lidi, co celý život dřou a na konci nemají jako téměř nic. Já to tak aspoň vnímám, protože proto taky streamuju, aby se tenhle ten cyklus neopakoval, ale spíš aby lidi měli víc, aby si mohli víc dovolit, víc si užívat. No a má budoucnost, jestli investovat nebo neinvestovat, to je právě to. Já jsem takhle seděl a přemýšlel a říkal jsem si, ty bláho, tak jak bude můj život vypadat, pokud budu investovat nebo nebudu investovat. Pokud budu investovat, tak věřím, že si zajistím nějaký pasivní příjem, že získám právě nějaké nemovitosti navíc, více zabezpečím i kvůli sobě, i kvůli státu a bude se mi žít lépe. Já aspoň nebudu dělat blbosti, nebudu vymýšlet kraviny a tak. No a pokud nebudu investovat, tak jak bude můj život vypadat? Bude to zase stejné jako u těch rodičů, babče, známých, že ožením se, postavíme nebo spíš koupíme dům, teď budu platit vysokou hypotéku, uděláme si 2 děti, 3 už asi fakt ne a jako jsem tam jednou do roka třeba nějaká ta dovolená, možná si ještě postavíme nebo koupíme garáž nebo chatu, jo, a já nevím, dětskám stavebko nebo něco takového, za ten svůj život si koupím maximálně 2 nové auta nebo nevím, 3, 4, 5 ojetin a tím to bude končit, jo, tím to zhruba bude končit, jako ničeho většího asi nedošáhnu nebo nedosáhnu, pokud teda se nebudu nějakým způsobem snažit. Takže proto si volím tu cestu investování. No a co z toho budete mít vy? Tak hlavně to sdílení té své cesty a poučení z mých chyb, protože to je opravdu to nejlepší. Ono opravdu jako já vám můžu ukázat takovou trošku mapu.
jo, a budete cestovat s mapou. Já cestuju tak jako s mapou, protože samozřejmě se učím od těch dalších lidí a vy můžete krom jejich mapy ještě použít tu moji. Jo, takže věřím, že to k něčemu bude. Ano, chci tady vytvořit tu komunitu lidí, kteří si pomáhají, investují, třeba i spolu investují, jo, zakládají nové kamarádství, přátelství. Hospodaření s penězi, ano, to je téma, které je samo o sobě důležité. Já tady mám nějaké pravidla, nějaký systém, jakým hospodařím a rád budu s vámi sdílet. Boží peníze versus vládní peníze, ano, to je taky téma jako takové, ono boží peníze to je zlato a stříbro, vládní peníze to jsou veškeré měny, to znamená dolar, koruna, euro, libra a tak dále, jo. Takže o tom mám taky připravenou prezentaci, respektive hnedka 3, protože to je dlouhé téma. Nemovitosti, nájem versus spekulace. Já určitě chci investovat do nemovitostí, právě proto se snažím i v těch dražbách, kde teda já, jelikož nemám nějaké velké finanční prostředky, nemůžu si dovolit vydražit dům třeba za 1 milion nebo tak, protože jednak nemám zástavu, nemám ani tolik keše a nemám bohužel nějakého kolegu investora, který by mě jako založil. Jo, takže já se spíš soustředím na ty menší nemovitosti typu chaty nebo garáže. Ano, dražby, teď jsem o tom mluvil. Potom desková hra Cashflow 101, rád bych to tady zahrál, už jsem to i zkoušel, nicméně je to takové, že lidi to moc nezajímá, ono i se mi to celkem obtížně streamuje, skrz to, že bych potřeboval asi jako lepší vybavení, mít tady možná nějaký teleskopický kus železa, držák na kameru, jo, není to úplně echt, jo, navíc tady není moc místa, takže jako je to takové, že nevím, pokud to lidi budou chtít, rád to odstreamuju, pokud ne, tak asi ne. Opravy nemovitosti ty bych chtěl dělat časem, jo, to jako určitě jo, nebo takhle, moje vize je taková, že bych třeba koupil nějakou starší nemovitost a odstreamoval bych tam tu rekonstrukci, nebo minimálně aspoň udělal nějaké fotky a potom to hodil do prezentace a odprezentoval. No a po práci legraci, takže pokecat můžeme víceméně o všem. Klidně můžeme i zahrát nějakou deskovku, jako třeba ty legendy Andoru, byť ono je to takové, jako jo, to spíš je to vždycky je to lepší s těma živýma hráčema, než s lidma takhle, toto, že jo, z internetu nebo z Twitche, nebo toto, je to takové strašně zpomalené. Ale teoreticky můžem. Jinak já samozřejmě taky mám rád počítačové hry, takže nějaký Age of Empires, Stronghold nebo Warcraft můžeme tady zahrát, bylo by to fajn. Případně i příběhovku, Polu nebo Mafii, to bych taky rád zahrál. Dota 2, ano, to by taky šlo. A stream z přírody, taky bych rád něco takového udělal. Každopádně teď na to nemám úplně techniku, můj mobil je takový starší, slabší, takže ten to asi nezvládne. No a doporučená literatura, mám tady pár knížek, které můžu doporučit, které buď to už jsem četl, anebo je mám rozečtené a tady jsou. Já to hodím na to velké okno. Jo, takže hnedka první knížka je tato, Nejbohatší muž v Babyloně od pana Kleisna. Je to velice krátká, jednoduchá knížka o tom, jak se nejbohatší muž v Babyloně právě stal tím nejbohatším mužem a je tady napsaný i takový základní způsob hospodaření s penězi. Krom toho jsou tam nějaké další věci, je to moc pěkná knížečka, pěkně se čte, můžu velmi doporučit. Potom tady mám takovou, jak to mám říct, nějakou Bibli finanční gramotnosti, je to taky úplně taková základní knížka, kterou doporučuji každému přečíst. Jmenuje se to právě Bohatý táta, chudý táta od Roberta Kiyosakiho. Je to kniha právě o životě toho Roberta Kiyosakiho, když byl malý chlapec a jeho v podstatě 2 otcové, jeden biologický a jeden jako otec jeho nejlepšího kamaráda, ho učil něco o penězích. A krom toho jsou tam
nakresleny i popsány ty základní schémata a pravidla, jak bohatí bohatnou. Jo? Je to fakt úžasná knížka, velmi doporučuji. Potom tady mám knížku Fake, která vyšla tuším v roce 2018, taky právě od Roberta Kiyosakiho a pojednává o falešných penězích, falešných učitelech a falešných aktivách. Je to taky velmi pěkná knížka, právě ji dočítám, můžu vřele doporučit. Dále tady mám knížku Mysli konej zbohatni, právě od Andyho Vincena. Mám ji rozečtenou a je to taky příjemná literatura, můžu velmi doporučit. No, nechci nic moc spojovat. No a potom, jelikož neustále budeme všichni komunikovat s lidmi, tak tady mám ještě knížku Jak získávat přátele a působit na lidi. Nemám ji úplně dočtenou, ale jsem někde za půlkou. A taky je to úžasná kniha, kde teda právě ten autor popisuje úplně jednoduché základní principy, co dělat, aby člověk byl oblíbený, dobře vycházel s lidma, uměl řešit spory a tak dále a tak dále. Jo, je to fakt pěkná knížka, velmi doporučuji. Tak skočím ještě na moment zpátky, již tam už myslím teď nic nemám. No a děkuji za pozornost. Je to všecko, díky moc za zhlédnutí. Nechci dělat ta videa nějaké zbytečně dlouhá, protože čas je drahý, nemá to smysl. Tady ještě mám poslední fotku, já tady odkryju tu kameru. A je to jakože cesta, kterou jsem šel právě z těch Jevišovic až do těch Štěpánkovic pěšky. Jo, bylo to nějaké 3 roky zpátky. Trvalo mi to skoro 6 dnů, takže tak jako tamhle to byla šílená cesta, kterou jsem nevěřil, že úplně zvládnu. A trvalo mi to, bylo to jako hodně náročné. Tak i toto je právě ta cesta, po které jdu, jsem jde úplně na začátku, jsem zatím pořád tady v těch Jevišovicích a snažím se dostat až do těch Štěpánkovic, jo, takže asi jako tak. OK, to je všecko, díky moc za zhlédnutí, jestli se vám to líbilo, hoďte mi tam like, hoďte mi tam toto sledovat a budu se na vás těšit v nějakých dalších videí, klidně napište komentář, co se vám líbilo, nelíbilo. Toto je mé první video, doufám, že jste si ho užili a pokud se vám to líbilo, tak zastavte se taky ještě na twitch.tv/vecezeris. Je ten, jak to mám říct, toto v popisku videa bude někde odkaz a každý čtvrtek tam dělám streamy, jo, takže přijďte se zastavit, přijďte se podívat, pokecat a spolu se třeba jednou dostaneme všichni na finanční svobodu. Mějte se, čau.